Zdravím dámy a pánové a vítám vás všechny u dnešního videa, ve kterém se společně vrhneme na nově vydaný eFootball nebo eFootball, jak už chcete. Pro většinu z vás bude tento fotbalový kousek znám pod názvem PES nebo Pro Evolution Soccer, nicméně od tohoto roku už tato série, jak ji známe, končí. Pro Evolution Soccer už nebude nikdy taková jako dříve. Konami se rozhodlo pro velice razantní krok, pro kompletní restart celé série, kompletní změnu koncepce, myšlení toho, jakým způsobem ta hra bude dále vyvíjena. Je to masivní změna, spousta lidí na to neskutečně čekala. První takové myšlenky po té, co to oznámili vůbec, byly hodně negativní a celkově byli lidi takový skleslí z toho naštvaní, zklamaní, kamže se to PES řítí. Většina říkala, že do pekel. No a vyšlo to, máme to tady, všichni si to mohou vyzkoušet, hra je zdarma a první názory a recenze jsou totálně, ale totálně extrémně negativní. To je jedna z nejnegativnějších her na Steamu za poslední dobu, jakoby nových, protože velice rychle nazbírala extrémní množství negativních recenzí, má úplně šílený rating a je to kombinace všeho, je to kombinace samozřejmě negativních věcí ohledně té hry, ale i takové celkové naštvanosti té komunity, co Konami s tou hrou udělalo a co s tou sérií a s tou značkou udělali. Takže všechny ty negativní recenze nejsou úplně nutně třeba objektivní stoprocentně, ale tím nechci říct, že si ty negativní recenze nezaslouží. Já sám jsem na to zvědavý, pokud sledujete můj kanál nějakou dobu, tak víte, že Pro Evolution Soccer jsem vždycky miloval, že i když mám rád od jak živa jak Fifu, tak PES, tak Pro Evo, tak vždycky o kousíček více jsem měl rád Pro Evo, vždycky mi připadal realističtější, fotbalovější, nicméně to se asi s největší pravděpodobností změní. Uvidíme, vrhneme se na to, hra je tedy spuštěna, ale dalo by se říct, že je to možná takový předběžný přístup nebo demo, protože i když ta plná verze má být úplně jakoby osekaná oproti starším PES dílům, tak přece jenom teď je tam toho ve hře extrémně málo, v podstatě téměř nic. Můžete si dát proti AIčku přátelák, vybrat si jednoho z, myslím, 7 týmů, a nebo nějaký rychlý online zápas, a to je víceméně vše, co ve hře je, a další věci mají přijít až jakoby v updatech následujících. No, ještě než se vrhneme do akce, všechny vás tady vítám, pokud se vám video bude líbit, hoďte mu like, no a pokud nevíte, o co se jedná, Konami se rozhodlo, že bude mít free-to-play model s PESkem, nebo s eFootballem, jak se teda hra bude jmenovat, PES už v názvu neuvidíte, a bude vyloženě zaměřená především na online hraní, na cross-platform online hraní, čili všichni budou hru mít k dispozici zdarma, budou ji moci hrát na konzolích, na mobilu, na PC a všichni spolu dohromady proti sobě. Bude to jedna velká, jeden takový velký ekosystém, nicméně ta kompatibilita s mobily a ten crossplay mezi všemi platformami, to je něco, co stále ve hře není a co teprve jakoby má do hry přibýt časem. A na základě toho je údajně upraven i nějak engine, aby to samozřejmě bylo možné hrát třeba PC versus mobil, nebo konzole versus PC, nebo mobil versus konzole a tak dále. Takže samozřejmě se určitě museli někde dělat zkratky, řekněme, a ty názory jsou opravdu hrozné. Já jsem na to zvědav, jestli je to opravdu tak katastrofické, jak se říká všude v těch recenzích a jak se všude v těch videích lidé opravdu nešetří a neberou si servítky s tou negativní kritikou. Takže pojďme na to, dámy a pánové. Teď se nacházíme v hlavní nabídce, která, tak jak jsme si zvykli od Konami v PES, je prostě šílená. Oni se prostě nikdy nepoučí a to menu neudělají aspoň jednou nějaké rozumné. Úplně šílené barvy zase, úplně takové to bije do očí, tam modráž, vám z toho málem vylezou ty oči z důlku. Nesmyslně zvolené barvy a font, tady ty některé ty panely a okénka, ani to ani nejde přečíst, co tam je, protože ta šedá přes tu modrou to vůbec nejde přečíst. Match Creative. gameplan asi My Team. Jo, prostě nevím, kdo tohle vždycky vymýšlí. Je to každopádně samozřejmě vedlejší menu, vždycky je vedlejší a takovéhle kosmetické věci, ale člověk v té hře stráví hodiny času, takže i menu samozřejmě je svým způsobem podstatné. Než se vrhneme do zápasu, pojďme se rychlosti podívat, co tady je, takže ty šedé volby samozřejmě jsou nespustitelné, takže to ve hře momentálně není, takže máme tady v podstatě akorát tedy nastavení, informace, trénink a v nastavení. Tohle je třeba pěkné, jo? To, takhle v to menu funkčně jednoduché, nepotřebuje to být nějak super graficky uděláno, vidíte přehledně, co potřebujete zvolit, tohle mi třeba nevadí, tohle je třeba v pohodě, jo? Kdyby ta modrá tak nebyla do očí, tak by to bylo pěkné, jednoduché menu s nastavením, jo? Kde prostě si nastavíte, co potřebujete, pěkně vám to tady vyskočí, jo, to je všechno v pořádku, to třeba jako se mi líbí i docela. I tady relativně tahle okénka, jo, takhle to vypadá docela solidně, až prostě ta barevná paleta a ten celkový design, je to prostě zvláštní. Ale jak říkám, to je vedlejší. To je nějaká ta výzva, to je nějaký ten online zápas, my nejprve zkusíme normálně vletět proti AIčku do toho, ano, to je ta výzva, ten event, čili prostě online zápas, anebo offline zápas, takže zkusíme nejprve na to vletět offline. Tady jsem si musel prohodit střelu s centrem, protože jsem zvyklý střílet kolečkem nebo Bčkem, chcete-li. Tady taky v tom menu vše v pohodě, pěkně zvýrazněno, jednoduše se vše přepíná, nastavuje, takže to je taky pohoda. Nicméně, to bychom měli a tady je kompletní nabídka týmů ve hře. Tohle je vše, co je ve hře. Jsou všechny týmy, které jsou ve hře, čili ty týmy, které mají s Konami takovou tu oficiální licenci, to mega partnerství a jak vidíte, moc toho není. 9 týmů, tedy Manchester United, Arsenal, Bayern, Juventus, Corinthians, Sao Paulo, Flamengo, Barcelona a River Plate. Tak, pojďme zkusit třeba anglický zápas United versus Arsenal. Tohle třeba vypadá pěkně, jakoby menu, ale je to přímo na tom stadionu. Jinak mimochodem, pokud by se vám zdálo občas něco divného na tom videu a nějak se vám to třeba potrhávalo nebo zdálo divné, tak z nějakého důvodu se rozhodli v Konami, že jakékoliv téměř v podstatě cutscény, třeba já nevím, střídání hráčů a nějaká diskuze s rozhodčím, udělení žluté karty, jakékoliv takové cutscény prostě před zápasem, během zápasu, tak běží na 30 snímků za sekundu pevně a nedá se s tím nic dělat. Potom třeba menu taky běží na 30 snímků za sekundu, ale třeba potom zápas a některé další prvky jsou na 60 snímků za sekundu, takže to pořád tak skáče divně. Nedá se s tím nic dělat, zkoušel jsem cokoliv a nevyřešil jsem to zatím. Nicméně, OK, to zdá se, že si to můžete nastavovat přímo takhle. Tak to je třeba pěkné, to se mi líbí. Jo, jako maličkost, blbost, ale je to pěkné, ten výběr stadionu takto přímo graficky, že jste přímo na tom stadioně, který si vybíráte, takže to je paráda. To se mi třeba líbí, jak to vyřešili. To je pěkné třeba, tak tohle se mi líbí. To je malý plusový bodík tedy pro ně. To je paráda, ale my budeme hrát samozřejmě na Old Traffordu. Můžete si tady zvolit samozřejmě den a noc nebo večer, tak to je taky paráda, jak se ten čas jakoby změní. To je fajn blbost. Je tady léto nebo zima. Tam zatím rozdíl nevidíme, počasí jde zvolit pouze pěkné, zbytek asi není dokončen a ve hře není. Délka trávníku dlouhá, či krátká nebo normální, OK. A suchý trávník, normální trávník nebo mokrý trávník, takže i různé varianty trávníku. Takže tolik, co se týče nastavení. Zde ještě match screen, pravidla se tady dají nastavit, gameplay, to je taky vtipné. Můžete si zvolit obtížnost pouze regular anebo superstar. Ty ostatní obtížnosti nejde zvolit. Jako to třeba nechápu, ale asi mají nějaké problémy s umělou inteligencí a nedokáží to nějak nastavit, takže dali do hry pouze 2 obtížnosti, ale uvidíme. Pojďme dále tedy. Tohle vypadá parádně. Kabelečky už se nesou. Součást moderního fotbalisty. Kabelky. To se mi třeba líbilo, tyhle cutscény. Tohle vypadá divně, to asi, jo, vybíráme si dres. Nevím z jakého důvodu zadní strana, když si vybíráte dres, tak potřebujete vidět jako ten předek spíše, OK, tady to vidíte na tom obrázku alespoň. A ještě je to přizumované, a když si vybíráte, tak vám to menu překryje skoro celý ten dres, tak to je taky docela divočina, ale budíš. Jako OK, myšlenka dobrá s tím, že vidíte přímo v šatně ten dres, ale mohli by to to ramenko s tím dresem otočit obráceně. Jako jmenovku tady vidět nepotřebuju, když si vybírám dres, ale budíš. Pojďme se posunout dále. OK, a tady už sestavy obou celků, nebo možná pouze našeho celku. Předzápasová rozcvička, nějaké přípravy, to je taky fajn. Takže zatímco vy třeba něco děláte, tak jo, na pozadí vidíte pěkně ty přípravy před zápasem. Nevypadá to jako špatně vůbec graficky, pěkné ty záběry těch kamer a tak dále. Ježišmarja, co je tohle? Wow. Já věřím, že se určitě najde na světě někdo, kdo řekne: ty vole, to je neskutečně moderní, úžasný vzhled, to je úžasný design, moderní. To je hrozné. To vypadá úplně strašně, prostě mi připadá. Tohle menu s tou volbou sestavy a taktiky. Strašně divné ty barvy a celý ten způsob, jakým je to řešené. Je to takové, jak kdyby zároveň strašně přeplácané a zároveň jednoduché. Nevím, jak to popsat ani úplně. Každopádně můžeme. Detaily. Jasně, tady vidíte hráčovi nějaké atributy a tak dále. Fajn. Cristiano je tady. Dechá v bráně. Dobré, vidíme soupisky obou celků, taktiky. Na dlouhé míče, protiútoky, rychlé protiútoky. Držení míče. Takové dost jako zjednodušené nastavování těch taktik mi připadá. Musíme rychlé protiútoky třeba tam fouknout. A asi nic moc jiného tady nevyřešíme. Pojďme asi pokračovat. Jo, některé ty předzápasové obrazovky a další cutscény. Tak to vypadá opravdu super, I když to není až tak podstatné, tak tohle se mi třeba líbí. Problém je, že tím, že oni mají ve hře 9 týmů, a to jsou ty týmy, se kterými mají ty super licence, tak samozřejmě mají ty stadiony do detailu proskenované a vytvořené. Jenomže vy, kdybyste to hráli, tak nebudete hrát pořád jenom na Old Traffordu. Tím pádem, jo. Je to sice cesta kvality a ne kvantity, což samozřejmě někdy může být bonus, ale zase to nemůžete čekat u jakéhokoliv týmu. I když žádné jiné týmy tam stejně nejsou, takže vlastně v pohodě. Omlouvám se za komentář, který jsem zapomněl vypnout, tak aspoň jste slyšeli na pozadí v těch úvodních vteřinkách, jak to zní. A teď už tedy bez komentáře se na to vrhneme. Mám to nastaveno na nejlepší možnou grafiku a vypadá to zvláštně. Takové jak kdyby zrnité nějaké. Nějaká podivná kolečka kolem hráčů. To přihrálo neznámo kam. Ten trávník je takový podivný. Co to dělal ten hráč pro boha? A co se snažil? Mají problém s pressingem, zdá se, chlapci neví, co dělají vůbec v té obraně. Dobře. Tak to je první střela na branku a je z toho první gól, a jak vidíte, opět to přešlo z 60 snímků na sekundu na 30 snímků na sekundu. A Cristiano slaví s tou první trefou. Já se nemůžu rozhodnout, jestli ten trávník je dobrý nebo špatný. Ježíš, někteří diváci, chudáci, vypadali, jak kdyby je přejelo auto trošku. A nebo jim někdo rozbil baseballkou obličej. OK. Já myslím, že dost bylo oslav. A pojďme se vrhnout zpět do hry. Tak vidíme, jaká bude odezva Arsenalu. Zase, co dělají? Jsem se od něho odrazil, jak... Nevím co. Jedna z předností pro Eva vždycky bylo to, že to bylo takové trošku pomalejší, realističtější. Nicméně tohle mi připadá takové až moc strnulé a ten míč, i když ho jakoby napumpujete třeba silněji, tak putuje strašně pomalu. To je třeba si na to zvyknout. Je tam stále z toho cítit jako trošku PES, což je dobrá zpráva, ale zároveň je to takové zvláštní, nemůžu si pomoct. Jako asi o grafice a o nějakých animacích a pohybech a nějakých bazích a problémech asi nemá smysl moc mluvit, protože očividně tam jsou a je jich dost. Viděl jsem některá videa už kompilace, co vznikly, jak tam hráči lítají a jak tam jeden hráč nějak skrz druhého pronikne během souboju a takové nějaké úplně podivné situace. Nicméně bych se chtěl soustředit spíše na ten fotbal a takový pokus o střílený centra. Tohle pěkně třeba obránce v těžké pozici jako hlavou Golemanovi, aby to nebyla malá domů. Ty kruhy kolem těch hráčů mě docela iritují, ale věřím, že někde asi tam bude v nastavení možnost je vypnout. A šup. A máme to. Dobrý, tady Greenwood upaluje, vyšťavil se za ten poločas. A bude to druhý gol, šťastný, odražený gol. Ne, to nejsem Greenwood, 2-0 těsně před koncem prvního poločasu. Obličeje některých těch hráčů vypadají velice dobře, u jiných hůře. A tak jako u FIFA prostě, pokud má hráč reálný naskenovaný obličej, tak vypadá velice dobře, pokud ten hráč nemá, tak vypadá strašně. To teďka nevím, co zase byla za divná přihrávka od AIčka, i když můj hráč přes ten míč přešel a nechtělo se mu ho získat. Takže jde se do šaten, první pocit je zvláštní, rozporuplné, nejsem si vůbec sám jistý ani. Je vidět, že to je asi nějaká příprava pro ten přechod na ten crossplay mezi normálními platformami a mobily, aby lidi mohli hrát proti sobě, protože mi to připadá takové trošku zjednodušené, takové arkádovitější, než jsme u Pro Eva zvyklí byli. Přesto to není jako úplná hruza z gameplay pohledu, jo? To zase bych vám chtěl poradit, abyste si to případně zkusili sami. Je to zdarma, takže to není problém, protože spousta lidí se nechá odradit těma masivníma negativníma recenzema, ale ono to jako, když budeme mluvit čistě o tom gameplay, není tak úplně strašné, jak jsem se bál, jak jsem si myslel z těch recenzí. Graficky občas zvláštní, spousta nějakých bugů, glitchů a nesmyslů, i když zatím jsem na to měl docela štěstí a moc jsme toho neviděli. Ale herně je to takhle. Podle mě to je slabota, ale je to lepší, než jsem očekával. A takhle by se to dalo asi sesumírovat. A nechci být příliš optimistický, ale vzhledem k tomu, že to nemá být jako každoroční placená hra, ale má to být prostě zdarma platforma, která se bude jenom vyvíjet a zlepšovat, tak jestli tohle má být takový nějaký základní kámen, gol, snižuje se na 2-1, tak kdyby tohle měl být takový nějaký základní kámen, na kterém se bude pracovat a který teďka budou jenom stále zlepšovat a budou komunikovat s komunitou a dají na ně, tak kdo ví, vemte si, já nevím, hry jako No Man's Sky a spousta dalších, které byly vydány v docela bídném stavu. A jak se postupem času díky snaze vývojářů úplně neskutečně proměnili a staly se z nich úplně skvělé hry. Fallout 76, No Man's Sky a řada dalších her. Takže jo, když bych chtěl být super velký optimista, tak bych třeba doufal, že se stane i s Pro Evem, teda pardon, s eFootballem něco jako s těmi mnou dříve zmiňovanými hrami, ale nevím. A nebo to bude taky úplný konec. Samozřejmě oni sázejí na to, že je to free-to-play titul a že budou lidi hrát ten jejich Ultimate Team, který ještě ve hře není, ale bude. A že si budou lidi kupovat za reálné peníze ty různé balíčky a mince a nevím co všechno. A na tom oni budou vydělávat a profitovat a tím, že to bude hrát hromada lidí, protože to bude zdarma, tak v konečném důsledku na tom můžou vydělat. Protože, to nevím třeba jestli víte, ale FIFA vydělává úplně minimálně, na prodeji hry. Jo? Když si tu hru koupíte, jedno jestli na konzole, na PC, digitálně nebo v krabici, tohle je z těch výdajů, co EA s FIFA má, jenom takové zrnečko malé, úplně minimum. Oni nejvíce mají samozřejmě z Ultimate Team. Takže na to asi Konami sázelo, že prostě tím, že to dají zdarma všem, dostane se k tomu více lidí a o to potenciálně větší šance, že budou mít větší příjmy z toho Ultimate Teamu, z těch mincí, balíčků a tak dále. Takže jako riskantní krok, razantní krok, odvážný krok, mohl by se jim vyplatit časem, ale zatím... Co tady dělá Cristiano oblečený už? Nějaký pozápasový rozhovor před odchodem. Bylo fajn, zase taková cutscéna. 2-1 vítězství. Co na to říkáte? Hrajete to sami, zkoušeli jste? Pište mi do komentů vaše názory, ať už jste hru sami zkoušeli nebo ne, co na to říkáte? Po stránce grafické, po stránce gameplay, po stránce technické, po stránce bugů, po stránce obsahové. Pište, jsem zvědavý. Tak pozor, teďka jsem se propracoval do nějakého toho online menu, jestli jsem to pochopila, tady najednou vidím výběr vícero týmů. Tak to je zvláštní, protože to jsem nikde neviděl v těch videích a nezmiňovalo se to, že by tam bylo tolik týmů, některé s licencem a některé bez licencí, ale přesto je jich tady více. Tady vidíte hlavně tu italskou ligu a sérii A a sérii B. Série B ani ve FIFA třeba není, protože na ní mají... jako v Konami, myslím, přednostní práva, ale to by se mělo do budoucnosti, myslím, změnit. Španělská také nekompletní, ale pojďme, já nevím, jo, zkusit třeba Lyon a uvidíme, co to udělá. Nebudete si moci změnit tým? Shit. Výzva. Zkuste vyhrát jeden zápas? Je to online nebo je to offline? Je to online, asi hledá to oponenta. Tak vyzkoušíme. A jsem zvědav, jestli skutečně budeme mít Olympic Lyon, nebo jestli tam bude nějak... Těžko říct, jestli to není třeba jak v Ultimate Teamu, že budete mít prostě znak třeba Lyonu, ale hráče nějaké jiné. Stále hledá, tak uvidíme, jestli najde. No nevím, jestli se dočkáme. Snažím se už opravdu dlouho a zatím neúspěšně teda. A pozor, že by... Něco se načítá. Něco se děje. A... byla asi planá naděje. Tak nic no. Pozor! Dobrý, našlo nám to někoho. Manchester United, dobrý. Emircho. Paráda, teď jestli nás to spojí, já jsem zvědav, co se bude dít. Tak to je zajímavé, tak to vypadá, že pro offline hru je k dispozici jenom těch 9 týmů, ale pokud chcete hrát online, tak je tam těch týmů k dispozici vícero. Takže se na to vrhneme. Oponent si ještě nastavuje, má na to dost času, ale už to vše nastavil, tak uvidíme. Tak jsem zvědav, jestli bude ten gameplay nějak trošičku jiný, třeba v rámci toho online hraní, než v rámci toho offline hraní. Pokud se k tomu dostaneme, protože teď to vypadá jako, že se to seklo. A že máme po srandě. A ne, tak pozor, jde se na to skutečně. Asi budeme startovat. A je to tady utkání zahájeno. Wow. Si nepamatuju, kdy naposledy jsem hrál pro Evo, nebo dobře, eFootball online. Tak tady jsem udělal nějakou parádičku, ani nevím jak. Pojďme tam zkusit poslat míč. To měl být centr, ne střela. A první akce soupeře. Dobrý. Proniká. Stopl jsem to blokem a ještě to možná stihnu. Nestihnu, co? Nestihnu. Podbič. Cristiano. A nedostaneme se k míči. Pokus o střelu. Wow, to je úplný masakr, jak se to pořád přehazuje z těch 60 na 30 fps. A ty přechody způsobují úplné sekání a je to úplný nesmysl. Emerson. Lucas Paquetá. A tady to stihne jeho kolega. Pozor, Slimani mohl by do běhu. Toko Ekambi a skvělý zákrok, ale asi offside. A ne, je tam faul nějaký. Po zákroku na Slimaniho. OK. Pojďme to tam fouknout. Chvíli jsem měl naději, ale nevyšlo. Paluje nám tady přes celé hřiště, zkusím ho stáhnout. Povedlo se ho zbrzdit alespoň a tohle nestihne, dobrý. Nebezpečí před brankou, Ronaldo a Goleman. Ještě tady zmatky. Dobrý, přežili jsme a pojďme na protiútok. Slimani zkusí do běhu, ale tam bude... O, nebude tam obrana pozorná, ale už jsem pozdě zareagoval. Zatím stále 0-0, tady pozor, odražený balon. Pod sebe ještě na křídlo, ale tam už to neprojde. To bylo na žlutou. OK, neuvidíme to ale. Proč nám to vypl? Chtěl jsem se podívat, jak ten zákrok vypadal zblízka. A kraťas. Pozor. Pěkně jsem tam střihl tou nohou. Slimani velice dobře. Ale tady jsem to následně zmastil. Tady oblouček za obranu a nebude to šance pro United, když pozor. Díky. Tohle se mi líbilo, tohle se mi třeba líbilo. To je stále jedna z předností, která ve hře zůstala, že ten míč nepůsobí jako, že je to taková nějaká žvíkačka, která se vždycky nalepí na jednoho z hráčů, ale že je to taková prostě tak, jak v realitě, prostě součást hry, ten míč a je takový volnější a může se víc nějak odrážet a hráči může si jet z nohy nebo ho nemůže úplně správně kontrolovat. Působí to živěji a reálněji. Tenhle drobný aspekt hry. Jinak spousta věcí nefunguje úplně podle představ, ale musíme chválit aspoň něco málo, když ta možnost je. To byl zajímavý zákrok, myslím, že jsem ho trefil hlavou snad. Škoda, že to teďka super všechno přeskakuje. Vypadalo podivně, ale budíš. Co tahle standardka? Pozor. Prošlo to. Goleman naštěstí zareagoval, i když ne úplně ideálně. To byl zase zajímavý střed. A tady končí má akce, i když pozor, ještě tam napadá statečně náš hráč, ale nic z toho nebude. Pozor. Vypadá relativně nadějně míč do 16 a... Čuměli na ten míč všichni moji hráči i hráči soupeře. A díky. To jsem asi mohl střílet už. 5 jsme na křídle a teďka to chce stihnout napumpovat do 16, projde to. Nic z toho ale nebude. Maličkou polehoučku se nám to chýlí ke svému konci a tady samostatný průnik a únik, ale Antony López si s tím poradil včasným výběhem. Tady už unavený Shakiri. Tady už toho má za sebou dost, opravdu. Stopne si ještě ten míč, zkusí překvapivou střelu, ale matláckou. Toko Ekambi. A je to tam. Konečně to vyšlo. Po 70 minutách první branka zápasu Toko Ekambi. Se raduje, až mu málem žily prskají na krku. Opět po chybě Golemana. Velice často rozehrává na krátko a tentokrát mu to znovu nevyšlo. Skončilo to gólem. Ještě ale pozor, šance na nějaký protiútok. A hnedka srovnání, ale Goleman jistý. Neměl bych ho ale opakovat s tím rozehráváním Golemana. Co teď? Dobře, Greenwood. Tady ale dobře jde na éra, to bylo čisté a to bylo třeba pěkně jako udělaný ten souboj. Ta animace toho, té kolize, té srážky. Tohle si zvládne pokrýt Lucas Paquetá. Tohle je ztracený míč a nabitá držka Šoha. Poslední minutka tohoto utkání. Vypadá to, že vše směřuje k výhře, ještě tady budeme mít jeden přímák před koncem utkání, tak zkusím tentokrát netrefit zeď. Uvidíme, zdali se to podaří a tohle je prudké, tohle je příliš, to zeď ne... Chtěl jsem říct, to zeď netrefí a nabil jsem tam někomu držku. To asi zabolelo, možná nějaký vylomený zub nebo zlomený nos a je tady konec utkání, vítězí po těsném zápase 1-0. Co k tomu říct, udělejte si myslím obrázek sami, ať už z tohoto videa, anebo si to vyloženě zkuste na Steamu nebo na konzolích stáhnout. Nejsem si úplně jistý, jestli na konzolích je to teďka v tuto chvíli taky, stejně od 39. jako na PC, ale mělo by, nepletuli se. Takže to zkoušejte a podělte se mnou o vaše dojmy. Já za sebe můžu říct, že je pro mě velkým zklamáním, kam se ta série vydává. Že je pro mě velkým zklamáním, že se to ubírá v podstatě pouze online cestou. Je pro mě i zklamání to, že to bude jakoby crossplay z mobily a že ty mobily díky tomu to vypadá, že jakoby trošku zjednoduší ten koncept, bude trošku i horší prostě ten nějaký engine a bude to celkově strádat možná díky tomu crossplay z mobily, pochopitelně, ale gameplay stále tam cítím některá pozitiva z Pro Evolution Socceru, které prostě, díky kterým ta hra vždycky zářila a musíte je najít, jsou skrytá a nevyčnívají tolik, ale pořád určité pocity z přihrávek, určité pocity z toho, jak ta hra plyne, z toho, jak ten míč je takový jakoby volný a jo, jsou tam určité takové pozitivní nádechy, ale celkově převažují spíše ty negativní pocity. Já osobně nejsem až tak negativní jako všechny ty negativní recenze, které jsou extrémní a myslím, že to lidi trošku přehánějí, protože prostě neukočírují ty emoce z toho, jak třeba jsou zklámaní z toho, co se s tím Pro Evolution Soccerem stalo, eFootball. Ale... není to úplně nejhorší, není to úplně nejhorší. Takže jsem zvědav na vaše názory, pište dolů pod video, co na to říkáte. Já se s vámi budu loučit, hoďte like, pokud se vám video líbilo, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště, na viděnou, naslyšenou.